Ahoj, já se jmenuji Filip Štafa a chtěl bych vám říct něco o Coding Dojo. Než začnu, kdo se někdy Coding Dojo účastnil? To je docela dobrý. Moje zkušenost s tím je, že jsem začal asi před 7 nebo 8 rokama. Coding Dojo tehdy v Praze organizoval Jirka Penzeš a Marian, na kterého jsem tady narazil a přišlo mi to zajímavý. A zhruba před 4 rokama jsem to začal zavádět v práci a tam je teda pár zajímavostí, které bych chtěl potom zmínit. Vlastně Coding Dojo je setkání, kde skupina programátorů spolupracuje na řešení programovacího problému a cíleně zlepšuje své dovednosti. Proč by se to měli dělat? Z mojí zkušenosti se většina vývojářů tím, že pracuje na projektu, vlastně nic nenaučí. Viděl jsem lidi, co se s tím snažili bojovat. Jeden člověk si přečet design patterns od Genko 4 a během 3 měsíců napral všech 23 patternů do projektu. A většinou to potom dopadne jako katastrofa. A je to proto, že vlastně lidi nemají tu možnost něco vyzkoušet bez toho, aby se do toho komitli a museli to potom jakoby dodat v rámci projektu. Co se můžete zlepšit? Je to strašně moc. Vlastně čím díl zjíháte Coding Dojo, tím víc zjišťujete, že vlastně pořád netušíte, co vlastně můžete dokonalit. Třeba používání editoru. Typicky člověk si myslí, že editor, co používá, se naučí po měsíci. A přijde mi, že to jako, je to pravda, ale dosáhne se tak třeba na 20% toho, co se tam dá dělat. Algoritmické myšlení, minimální implementace, to je něco, co mi přijde, že se v práci extrémně hodí. To znamená schopnost dodat minimální možnou verzi, nepřekomplikovat to a potom to případně zlepšovat. Co se na to dost často dělá, je kata. To je vlastně jedna ze 3 hlavních částí karate, taekwondo, aikida a jedná se o stínový souboj. A když to vlastně netrénujete samotný boj, ale trénujete něco, co trénujete dovednosti, které se vám potom v boji můžou hodit. A u Coding Dojo je to vlastně to samé. Máte nějaký problém, který neustále opakujete, který v zásadě nějak nesouvisí s tím, co byste dělali v práci a tím, že ho děláte různýma způsobama, tak se učíte jednu z těch v zásadě se můžete zlepšit v čemkoliv. Taková kanonická kata je string kalkulátor. Kdo se z ní setkal? Tak to je míň. Je to vlastně triviální zadání. Máte metodu, která přijímá string a má, který je oddělený nějakýma oddělovačema a chcete sečíst všechny čísla, co tam jsou. Je to, potom tam budou mít linky, je to rozdělené do několika kroků a trochu se to komplikuje. A tím, že to neustále opakujete, tak vlastně zjistíte, že ten problém je hodně zajímavý. A já jsem to dělal, řekněme, 30krát a ještě pořád zjistil, že jsem vlastně nepřišel ani na všechny jakoby možný způsob, jak to vyřešit. Ve chvíli, kdy děláte katy, tak mi přijde, že dost často se tam aplikuje Dunning-Kruger efekt, vlastně se to aplikuje kdekoliv IT. To je o tom, že lidi, kteří mají minimální znalosti, si myslí, drasticky přeceňují, jaký ty znalosti mají. A u těch kat, ve chvíli, když jsem to dělal já ze začátku, nebo když vidím lidi, co s tím začínají, tak když dělají první iteraci, tak jako jo, super, zajímavý. Když udělají druhou, tak pochopí problém. Po 3. iteraci už to jako mají zvládnutý, vyřešený. Nicméně třeba u toho string kalkulátoru je tam taková vychytávka, že byste měli skončit po 30 minutách až hodině. Když to nestihne, tak byste prostě začít příště od začátku. A překvapivý, ale člověk to prostě, dokud to nejde třeba 10krát, tak nemá nejmenší šanci to stihnout, pokud to je de facto poctivě. No a když teda na tom člověk pracuje, tak řekněme po 4. už teda jako když už má nejlepší řešení, tak si to chce dojít do konce, tak se snaží pokračovat od minula, což je něco, jako kdyby se chtěli hrát na klavír a řekli, hele, tahle skladba nějaká je vlastně jednoduchá, nebudu hrát od začátku, budu hrát od půlky, protože vím, že ten začátek umím, ale potom vlastně nikdy to nebudete schopný zahrát. A později, což lidi ztratí trpělivost, řeknou, že jim to nic nedává a tohle to je něco, na čím jsem se v práci trochu zasek, že jsem tam pořádal se stejným týmem Coding Dojo zhruba 2 roky a když jsme tam tu samou katu dělali už asi po 6., tak prostě lidi řekli, hele, mě to vůbec nebaví a nic mi to nedává. A povedlo se mi to prolomit vlastně úplně náhodou, protože
jsme dělali nějaký refactoring, kolega se na to podíval, 3 hodiny to dělal sám, nepovedlo se mu to udělat a já jsem to potom na coding dožil během 40 minut pomalýho komentovaného refaktoringu. Bez toho, abych musel vůbec zapojit mozek, jsem to zrefaktoroval. A on říkal, ježišmarja, jak to zvládnul? Tyvo, protože jsem tu katu dělal už 30krát, protože mám naučený tyhle ty kroky. A v tu chvíli řekl jo. A od té doby o to najednou začal být mnohem větší zájem, protože lidi viděli, že OK, možná tam něco je. Ve chvíli, kdy chcete to coding dojo vést, tak určitě doporučuji to vyzkoušet. Vlastně libovolné cvičení, co tam budete dělat, doporučuji mít nějak od začátku už trošku připravený, protože když nevíte, jak to může dopadnout, tak se tam můžete strašně jednoduše zaseknout a zjistíte, že vlastně týmová dynamika nebo dynamika těch lidí, co tam jsou, to může docela rozbít. Ve chvíli, kdy to děláte v práci, tak doporučuji pravidelnost, protože my to máme třeba každý týden. Když jsme to dělali trošku méně často, tak byla tendence lidí říkat, hele, vlastně mě by se hodilo, kdyby se to přeskočilo a potom jsme to třeba měsíc neměli. Ale ve chvíli, kdy jsme přešli na to, že to je každý týden, tak to funguje, lidi si na to zvykli. Je dobrý vědět, co na tom dojo budete dělat, když se lidi sejdou a řeknou si, hele, co bychom chtěli dneska řešit, tak většinou to nedopadne dobře, protože když to coding dojo typicky trvá hodinu, hodinu a půl, a když trávíte 10 minut tím, že brainstormujete, co byste vlastně mohli dělat, tak většinou ten problém samotný nebude dostatečně zajímavý, nebo nebudete ani vědět, co byste na něm chtěli si naučit. Je dobrý jasně komunikovat, co by se tam lidi měli naučit, to znamená, vlastně já jsem asi dost hloupý a lidem říkal, že tu katu budeme opakovat, ale neříkal jsem jim specificky proč a co na tom a díky tomu vlastně nepochopili, že je to o tom naučit se nějaký jednoduchý refaktorovací kroky. A když děláte katy, tak je dobrý tam fakt vynucovat minimální možný kroky, to znamená minimální implementace typu vrátím konstantní hodnotu, přidání ifů, postupně to refaktorovat a vlastně když jsme udělali takhle úplně tupý malý kroky, že to přišlo lidem absurdní, tak vlastně v tu chvíli se do toho teprve dostali, protože přestali to brát asi nějaký intelektuální problém, kde museli dokázat to zvládnout nebo nezvládnout vyřešit, ale dostalo se to právě úplně mimo jako veselý cvičení, na kterém se má něco naučit. Když děláte coding dojo, tak můžete dělat katy. Co jsme zkoušeli třeba je následek produkčních incidentů, to znamená, měli jsme nějaký problém a potom během toho coding dojo jsem lidem dal ty informace, co bude na začátku problému a ať si projdou logy, New Relic, všechny nástroje, co máme a zkusej zjistit, co se stalo a navrhnout, jak by to vyřešili, kdyby se to stalo znova. A i to používáme na sdílání různých postupů a nástrojů. Třeba jsme to používali na učení se chat GPT, to se lidem celkem líbilo, ale vyžadovalo to strašné promyšlení, jak by to vlastně mělo fungovat, aby lidi si to něco doopravdy odnesli. Pokud byste o tom měli zájem, tak tady je pár linků. Někdo zmiňoval Code Retreat, tak pokud nemáte žádnou zkušenost, tak to doporučuji. Je to teďka někdy 4. listopadu. Code Retreat? Jo. A sejde se tam parta lidí, je to od rána řekněme do 4 a za tu dobu tam vyřešíte jeden problém 5x a 6x. Takže je takové dobré, takže vlastně to funguje to jako kata a získáte s tím dobré zkušenosti. Záleží, nejmenší, co jsem viděl, bylo asi 10, největší bylo asi 30. Prostě na tom Code Retreatu se pracuje v párech. Coding dojo, tam ten formát může být víceméně libovolný, páry, solo, mob programming, záleží na tom, co tam zrovna chcete dělat. Potom tu mám nějaký odkazy na katy a potom případně Dunning-Kruger efekt, kdybyste to neznali. Je to docela zajímavý koncept. Tak, máte nějaké dotazy?